Znova. Už semka nejdu. Ne. To furt jedno. Zkusíme teď kon pochynky asi. Nebo Lipovku. V Pochynkách bude prdel, to je 150 věc, že tam budou lidi, takže takhle za Pochynky a potom vrazíme do Pochyněk. Jak takový ti sígři. Knock knock, who is there? It's a bunny, fufu. Fufu bunny. A nebo hned pode mě bych mohl dát pocit. Já nevím, jsi tamhle. Půli skladu, nebo rovnou odstřelovat co nejrychleji z pochvínky dozadu. Mám to blízko do rozhoku, takže můžu potřebovat odstřelovat rozhok. Tři, tu, eins. Bam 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 bam, zase skvělo. 3 tu 1. Načítaj. Jo. Nice. No, jdu opičku, no. Mám panvičku, co nejde potřeboval. Že jsem nebyl venku. Nikdy ho nechci. Chci vzít vestu a místo toho si jdu použít ten first aid, ok. Kdybych našel UMPčko, ale třeba. A u MPčku patří jedině tlumič. Ukáž, o oh, voda. To není nějak daleko. Máme 4 minuty. Takový do boje. Máme extended quick draw. UMP here. UMP here. UMP here. No. I want to fucking void kagi. Druhý nejlepší gír. Dvojka gír. Nope. Nope. Nice. Jde o MPčko nebo M416. Nebo star. Už jsem se lehko. To ani nehodil, ne? Stejně háže. Au.
Může mi někdo vysvětlit, proč ve skladu máte hned karku? A v... Pomalu 2 hodiny hledat AK, M-ko nebo tak něco. Je mu podobného. A ve škole to mají. Co čím je UMPčko? Jo, zavři mě penku. To bečku. Zase má. No. Teďka půjdem pěšky, ale sere mě to furt, nemám žádnou dobrou zbraň. Tady v těch budkách sem tam bývají dobrý zbraně. Říkám sem tam, sniper rifle, cheek pad, požarider. Tak já říkala, jsem tam byla dobrá zbraň, jsem tam. Ne 100%. Já byla ráda za normální zbraň, ne attachment. Já dostávala jenom attachment, aha. No ne, kam půjdem? Bych šel tady do těch budov a tam půjdou z pochyně. Půjdem semka do těch budov. Do tej point. Zapnu autorun. Já jsem zmáčil alt a můžu se tak jako tam, není kdo, není tam, no tam. Zadržte alt a tam se ují. Je tady vůbec nějaký město? Milta. Do Milty můžeme jít. Teoreticky. Teoreticky Milta. Tak, zpřednu se ovládání. Tady hovno. Prosím. Dvojkový gear mám. Tvoje zase first aid. Už to jebne, vole, jsou jí medikamenty. Yes. Umpečko, kde jsem umpečko. Jsem tam chtěl extendický draw, to semka, to semka. Tady hider. Tak, kam půjdem, abych šel ho třeba na Milcku. Nepotřebuju si nechám udělat. Vždycky si berte pánvičku.
užívám to hodně často. Dám to takhle, protože přece jen mám víc nemusený MPčko. Jo. Fire rate. Coil. Stabilitu to má větší. Co je efektivní, range má lepší. MK, ale co už. Já radši MK druhou zbraň mám vždycky na dálku, ale teď nemám osmičkový scope, takže... Nebo čtyřkový by stačil. Fireball. Tu. Do powerplantu se to bude zbíhat. Co? To je dobrá věc. Při full autech. Taky to moc rád používám, protože kompenzátor. Držíte, drží vám to líp. Ten full out. Se nemusíte potom tolik srát s tím, že to letí mimo, protože to letí vážně do jednoho místa třeba. Taky mě to sere, že to nemám na MC. Čo mám víc nábojů? 135, 150, damky. Fireball, dadadadadam. Jako můžu zkusit vzít tady toto. Podzemku. To je vždycky... Tlačítko je správný. Tady. Je v tom loot, je. Tady je dobrý fallout. OK. Penklery. Takže nikdo to nebyl, nejspíš. Takže bys mi dal třeba osmičku tady. Myslím, že tahle MK nemá full out. Extended mag, brát nebudu. Nevím, že jsem si tu vzal za vylepšení. Oh, it's extended dump, okay. Ui, tak se otočíme. Energiáček. Energiáček, druhá dvoječka. Vyhodíme red dotku, vezme... Tady. Tlumič, super, úplně nice věc. Toto se, to zahodíme. Tak, jdem používat ten kůl, kdyby náhodou. Pa, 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 pa. Red dota, granátek. Minutka, jo. Kaš, jsem se... Konc toho, ale musím to proutit, co kdybych tady našel náhodou osmičku. Jop. Co kdybych tady náhodou našel osmičku, tak jako... Já to vidím na trošičku předělání gíru. Toto. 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 A toto. To vyměním na toto. To dám na to. To zahodím. Musí Karla. Hodím toto, toto, toto. Hop, hop.
Tak jo. Nabijem Karla. Nabijem M-ku. Dobré, sesko. K ničemu zbraň. Zahodíme 9 metrovky. Úplně k ničemu teďka. Za mě dvě nejlepší zbraně, co můžu mít teďka mám. Tak, já jsem bílý, já jsem v pohodě. Jsem se nalutil. Jenom škoda, že tam nebyly trojková vesta a helma. Vymažeme si checkpoint, nejlépe. Nejlíp se to maže teď po deletem, jo, má to zkrátku delete, hop, a je to paděli, že jo. Mám furt jenom tu dvojku. Jako druhej scope, ale... Lepší dvojka. A nejlepší MK, ne? Si to jenom si to takhle přehodím, jednička, dvojka. Díky. Pa, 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 pa. Rád bych ostřeloval Miltu. Kaš. Tady toto se mi nelíbí. Počkat, já jsem si nebral nic jinýho na vylepšení snip, jo. Tamhle může být někdo v té budově. Nebo v té červené. Ach jo. Ne, já jsem chtěl Cčko. Vezmem Karlika. Tam ho někdo jde. To vidím na vybojování tady budovy. Jo, nemůžu se zase trafit, víte. Nevybraná, nice. Já na sebe neupozorním, tak by si neměli... A z toho Kinkara tak by si neměli. Jo. Teoreticky bym bossů. A jít na to nádherně potom vidět. Tamhle je to lukle. Jsem vzal auto. Škod airdropu jdou pát. Přijde. Ten airdrop šlo ani na pát. Kontrolujeme vaše chození nic slyšet, takže... Rozhodně používejte. A jo, on. Ačko, co? Nice. Strašně moc lidí, ale live.
těch budov tady v té miltě je strašně moc. To je v prdeli prostě. Teoreticky, když by mě semka přišel, tak to zajebu. Dáme to člověk na té zemi. Je to člověk. Možná nesejmu. Potní okno. Ach jo. Jsem mu dal damage. Buka. Pičo, já se lekl, ty kokote. Seš. Ten idiot svůj střílel. Voda. Ukáž. Strašně háže. Jako, rozhodně doporučuji používat ten full. Prostě v určitých věcech se to nic nevyrovná. Ty tam prdeli, protože mě půjdovají do zad. Počkat zase. Můj týpek. Chci ještě jeden prášky si dát. Vidím dva týpky, mimo dvou týpcích. To je budově týpe. Přijďáte si ze mě prdel. Odkud všude? Au. First aid. Nice. Vím, že tam letí pak. Energiák.
On neví, že mám Karla. No. Bych bral aspoň to pětku. Je nás 9. V tom baráku a tam je. Kam oni tam nejdu. Vím, že je v tomhle tom baráku jedno mě. Ale to mi stačí. Můžu painkillery. Co to naplní zase adrenalina? Mám furt plný adrenalina. Jak v real life, tak ve hře. Jako, že tady nebyl armor. Prosím, zalez za ním, zalez za ním, zalez za ním. Pak se tam nezdupat, takže by to ani mohlo jít. Máme to zkusit. Ty až jsem šel do tamhle toho baráku, jak se tě povedí. A jako jestli se někdy teoreticky otevřu tady to dveře. Tak pustím full out jak prasa. Všech 40 nábojů vole do jednoho místa. Co zkusím zajebat? Moc lidí tady vstupuje.
Suvenirčák. Taková sračka tady to v tom městě. Furt běhá po té. A nemusím nikam jít, jo. Ne, musím potom. Neříkejte, že tam ten nahoře. Fučí je. Jak nikdo nechce udělat ten první krok do prdele. Ty umě, teď ta karka. Vidíš o tu Eminu. No, extended, no extended quick draw. Extended to bitch. Počkuj. Co, teď se to posouvá furt? Takže tohle je ta finál zóna, jo? Úplně finály, finály, jo? Hledí po tohle okně. Čo na to jebu, já mám Karla z mrde. Jdeš Karlem. Šumor. Prostě nebo třeba ten kraj. Ještě dva.
Co? Yes! Yes, já vyhrál! Jo, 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 jo. Co? Yes! Yes, já vyhrál! Jo, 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 jo.